No zdarogaři. Z největší pravděpodobnosti zařadím do nabídky tuto tiskárnu. Je to další tiskárna od Krality, další Čína. Sirmunde 1. Je to takový už po všech těch Enderech 3, 5, CRKách starších a tak dále. Je to zase další krok těch Krality tiskáren. Je to tiskárna zase samozřejmě typu Cube s dvěma zečerouby, teď konec konců uvidíte. Už jsou tam lineáry s tyčema, je tam krátký extruder, je tam celokov, je uzavřená z boku a samozřejmě má i takové nějaké klasické čínské věci, kterých si člověk řekne, tady to hoši mohli udělat trochu jinak. Každopádně velmi slibná tiskárna, podíváme se na ní. Je to kus, je to těžká tiskárna poměrně. Na stole vám zabere zhruba půl metru krát na výšku něco přes půl metru. A tiskový prostor, já jsem si to musel tady napsat, že si to nespomínám. 280 na 260 na 310. 280, 260, 310. Takže je rozhodně větší než Ender 5, je rozhodně větší než tisková plocha, myslím, než Ender 6 třeba. Ale není tak velká jako Ender 5 Plus. Je to prostě něco mezi a tím, jak je novější, tak už má některé věci trošku jinak. Ale uvidíte třeba pak na displeji operační systém. Starý, dobrý, v uvozovkách se všemi pro i proti. Firmware, operační systém. Firmware, myslím samozřejmě, který známe z Enderu 5 Plus a z CR10S Pro a z Enderu 6 a já nevím z čeho. Nebudu vám ukazovat, co je v krabici, jak tu tiskárnu skládám, takových videí si na internetu, na YouTube najdete milion. Prostě vám ukážu i složenou. Já už jsem tady jednu měl, ale zákazník jeden, co si tady byl pro úplně jenom tiskárnu, se mu tak líbila, že mi ji sebral dřív, než jsem chtěl natočit video, takže je to taková opakovaná premiéra. Tak jo, já jdu složit a mrknem na ní. Než to zavřu, tak vám chci akorát ukázat, z jakých profilů je D1 ten rám vlastně udělaná, jo. Je to kus tiskárny. No. To jsou ty lineáry, krátký extruder. Tady ten husí krk úplně nemusím, ale jsou tu lineáry ve smyslu tady těch tyčí. Chodí hezky. Krátký extruder, celokov. A na Z-ku jsou klasické výsloty, ale 4 kolečka. Tohle řešení jsem třeba měl jako, moc jsem mu nevěřil, u Enderu 6 Pepi, kterou mám jinak, jo, na lineárech a prostě plně předělanou. Ale tyhle kolečka jsem tam nakonec nechal, protože během mnoha tisků s touhle tiskárnou jsem zjistil, že to funguje, že tomu nic není a prostě. No a z toho důvodu mám k tomu poměrně důvěru i tady, kde je to navíc takhle vlastně obou straně, jo, zavěšené nebo vedené, jo. Samozřejmě lináry jsou lináry, jo, jasně, že jo, ale tady zrovna mi to nijak nevadí. Prostě je ověřeno praxí, jo. Ale ty lináry by tam šly určitě taky dát. Deska je Krality 431 a celkově zapojení je z té vyšší, novější úrovně, co se dá na tiskárnách Krality nebo někoby, protože tady těch čínských tiskáren vidět. Zem to překvapivě u mnoha čínských tiskáren zdaleka není samozřejmost. Zdroj je 350W, 420W samozřejmě. Jakože Kreality, ale podle těch bočních, kteří tam nebude vidět, ale podle těch bočních prolisů tady si jsem prakticky jistý, že jde o rebrandovaný přeznačený akorát Meanwell, což je samozřejmě dobře. Proč jsem lezl do bedny? Protože tam si kontroluju věci, které tam je nutné zkontrolovat, jestli prostě jsou dotažené spoje a tak dále a tak dále. Prostě nevěřím. Jo, Adrizen taky nevěřil a při dalších kontrolách, které dělám v podstatě po každé, tak jsem našel. Tohle je Z-switch. Už je vyměněný, jo?
prostě byl rozbitý, takhle rozšlehaný ze cvič. Někomu to spadlo, jo. Ještě, já nevím, jo. To je jako když jedno, jo. Já takovéhle náhradní díly samozřejmě mám, protože to není zdaleka poprvé, jo. Ale dovedu si představit, že když to doma někdo dostane pod stromeček a začne to skládat a těší se, jak v 11 večer začne tisknout, tak to dokáže docela otrávit večer. Jo. O tomhle to prostě je ty kontroly. Tak, už to tiskne. Tiskárna je to hezká. Zakrytovaná z boku, nahoře otevřená. Krátký extruder, celkový hodend, lineáry. Líbí se mi, jak je to zavěšené na dvou lineárech a tryska je mezi tím. To tak mám taky na tom svém vyvíjeném řešení. Tiskárna je tichá, jako každá tiskárna s tichými drivery. Zdroj je taky tichý. Je to prostě kopie Minvelu. Zkusil slyšet ty retrakce, ale patří to k těm tichým tiskárnám. Je to prostě hezká. Je to zrovna subjektivní, ale myslím si, že to je hezká tiskárna. Tohle se to vše musí předělat, tady to vedení toho filamentu, to tam mají. Musel vymýšlet nějaký genius. Tam to bude jinak. No. Display. K displeji se dostanete otevřením dvířek, což může někomu vadit, jakože mu uteče to teplo, ale ono je to stejně nahoře otevřené. Jo, takže. Display je klasická vlastně záležitost, jak jsem říkal, jako CR10S Pro, Ender 5 Plus, Ender 6, CRK a další prostě tiskárny, Creality s tímto barevným displejem. Tisk SSD karty, velké, takže tam nic překvapivého není. Hezká tiskárna. Teď to tady tiskne jako 3D benchy ze Silvera Punzeli, to rychlá 3D benchy, 85 mm za vteřinu, se zpomalením na vnějších perimetrech na 35. Pro srovnání, teď se vedle zapnul klasický Ender 5 Plus, který jsem měl pauznutý proto, aby nám nehrčel vlastně do ukázky toho Sermonu D1. Jo, to je neporovnatelné. Tohle je klasický Ender 5 Plus. Tady vedle tiskne neslyšná Fiona. Tak, je to po hodině a pěti minutách vytištěná lodička. Taková poměrně rychlá. Ještě je to. Ještě to tři dělák drží, ještě musím chvilku počkat. Pak se na to podívám. Není to žádná vymazlená lodička pro tuhle tiskárnu. Je to vlastně první tisk tahle tiskárny. Tohle je Gico normálně pro Ender 5 s krátkým extruderem. No. Je to rychlá lodička, jo, 85 mm za vteřinu. Mohlo by to být na trochu nižší teplotu. Filament se do Rapunzel. Musím to natočit kolmo ke světlu, ať zase někdo nefrfla, že to natáčím tak, aby nebyly vidět nedokonalosti. Takže tolik první tisk, nebojte, ukážeme si další a tam teď hned zaspustím takovou síťovanou krabici, co je k tomu jako G-code hotový. A to je pro tentokrát v téhle tiskárně všechno, jak jsem říkal, ještě se na ně určitě podíváme a ne jednou. Kdybyste o ní měli zájem, kontakty máte pod videem nebo o jinou 3D tiskárnu, jo? Tak jo. Sermon D1. Čau, mějte se, ať vám to tiskne.